Já jsem si říkal, dobrý, těšil jsem se. Tak já, no, on říká, sleduju dlouho, už vlastně od Saxány, a já mu fadím. Já myslím, že je šikovný klub. Asi takovýho něco, jako se ptají na mě všichni, jo. Jak jsem zhubnul, co akcie, co show business, jak jsem se stal slavným přes noc, kolik mám miliard na účtě, takový ty klasický otázky bych řekl. Zajímá mě, na jaký straně postele spí, jestli na pravý nebo na levý. Hned vysvětlím proč, ale až večer. Co to je, co je trému? Strach? Já. Prašku, já nemám strach. Z ničeho, Prašku. Já se moc se těším na Honzika, on je šikovný. Já mu fandím.